Je to druh bůvola, který na rozdíl od svých příbuzných bůvolů kafirských obývá pralesní části střední a západní Afriky. A jak už jméno naznačuje, tak jeho domovinou jsou husté pralesní porosty. Všechna velká zvířata v této velikosti už jsou trošku nebezpečná. O bůvolech je známo, že jejich povaha je agresivní a pokud na ně vyvinete nějakým způsobem trošku nátlak, tak samozřejmě na vás bez jakýchkoliv vytáček zautočí a vzhledem k tomu, jakou mají sílu a jak jsou velcí, tak to může být až fatální. Pokud s ním pracujete denně a zvířata k vám mají určitou důvěru a víte, a vy dokážete rozpoznat jemné detaily v jejich chování, tak pro vás ta práce víceméně až za stolik nebezpečná není, protože dokážete tu situaci odhadnout. Pro člověka, který tyto znalosti nemá, tak ta práce nebo i to setkání s tím zvířetem v nějaké nenadálé situaci může být velmi nebezpečné. Jakkoliv se může zdát, že to zvíře se chce nechat pohladit nebo přijde se na vás podívat blíž, vůbec to neznamená to, že by vyžadovalo nějaký kontakt s vámi, protože to u bůvolů je velice zřídka. Naopak ta zvířata jsou tak rychlá a mají tak obrovskou sílu, že pokud by někoho napadlo prostrčit ruku třeba plotem, tak velice snadno může přijít k vážnému zranění. Již někde od 80. let úspěšně bůvoly jak pralesní, tak kafirské rozmnožujeme. A jsme tady odchovali nespočet mláďat a i teď vlastně máme jednu z největších skupin v Evropě. Náš systém je takový, že každé zvíře má svoje označení, to znamená nejjednodušší a nejbezpečnější je zvířata označovat krátce po porodu. Není to teda úplně jako jednoduché vždy, protože musíme matku od mláďete na chvíli oddělit, rychle označit a vrátit zpátky. Což tady na volných výbězích, které vidíte za mnou, není úplně jednoduché, ne vždy je to možné, ale snažíme se o to vždy, když je ta příležitost a jak se nám to podaří, tak mládě dostane ušní zástřih a čip, aby bylo nezaměnitelně označené a my jsme vždy bez pochyb věděli, o jakého jedince se jedná. V podstatě každý druh velkého savce, který žije v Africe, je ohrožený. Nejsou to zvířata, která by byla kriticky ohrožená, nicméně, řekněme, kriticky ohrožený je jejich habitat, kde stejně tak jako v Jižní Americe, tak i v Africe dochází k velkému mícení pralesů a tato zvířata přicházejí o své
přirozené výskytiště a potom samozřejmě může dojít k tomu, že v blízké budoucnosti se ohroženým druhem stane. Mláďata určitě padají za oběť všem predátorům, jsou levharti, hyenoví psy a hyeny. U dospělých silných zvířat to samozřejmě není tak jednoduché a zvládne to opravdu jen koordinovaná smečka lvů nebo hyenových psů. Se ty bůvoly dožívají okolo 20 let, třeba náš chovný býk má momentálně 17 let a pořád vypadá v dobré kondici, takže je to někde kolem téhle hranice.